Cleverlands je skupina českých softwarových firm, které se od roku 1995 zabývají zejména vývojem unikátního zakázkového softwaru pro velké organizace z oblasti financí a telekomunikací. Ta myšlenka se objevila asi před 12 lety, kdy jsme se zabývali problémem, jak zjednodušit, zefektivnit vývoj právě velkých systémů, jak hlavně dosáhnout toho, že ty systémy budou i po 10 letech provozu nějak dobře rozvíjet, spravovat, upravovat, nebude potřeba vyhodit a začít znovu. Ten hlavní trik v úvozovkách, kdybych to dal, je, že my se snažíme zkrátit ten cyklus od toho návrhu, kdy se něco musí nakreslit, konceptně, schematicky navrhnout, k tomu nasazení a prakticky vynecháváme, přeskakujeme ten složitý vývoj mezi tím a snažíme se ty obrázky, které popisují ten systém, rovnou zprovoznit v provozu. Projekt měl dva hlavní cíle, a to vývoj univerzálního front-end smart klienta a vývoj nástroje pro komunity Cleverlands Community Platform. Vývoj nových softwarových nástrojů byl podpořen z operačního programu Podnikání a inovace a stal se podnikatelským projektem roku 2012 v kategorii ICT a strategické služby.